Takže ahoj. Tady to je Arnoldová 5B. A tohle je Kristýna Vašková 5B. A my bychom vám chtěli ukázat zrneč našima očima. A no. A teďka jsme na valu. Takže teď jsme u nádraží. Tohle je taková čekárna. A tady to? Zelený. Takže teď jsme u školky, to jsme zapomněli říct. Tady je vlastně... Nastínka? Nastínka, přesně. A tamhle tady je vchod do školky. Tady. Takže teď jsme momentálně u cukrárny. Katalty. Tady za na... u cukrárny Katalty. Tady za náma... Je obecní úřad. A je tu i takhle lékař. A tady vám... Ukážeme školu, tady budeme. O, naše šatna. A teď půjdeme na hlavní budovu. Takže tady to je naše tělocvična. A takhle teda. A teď si jedeme na škola. Takže tady je rybník. A v něm byl hukačený. Asi pochopitelně. A tamhle vzadu jsou trošku vidět. Tamhle. Takže my bychom vám chtěli poděkovat za to, že jste se na nás... Ano, na nás, na naše video koukli. A děkujeme. Ahoj.